zde ve výstupě na Lidlovou. Dnes se vám jako první soutěžní představení představí divadelní spolek Bratří Mrštíků Polradic. Sehrají vám hru s názvem Zvonokosy od Gabriela Chevaliera a Petra Markova. Také bych vás rád pozval na besedu s Květou Fialovou a Nadějou Konvalinkovou, která se uskuteční ve středu 18. října o 14 hodin zde na Velkém sále divadla Krakonoš. Teď bych vás rád požádal o to, abyste si vypnuli své mobilní telefony. Pokud jste tak učinili, tak bych vám popřál jenom příjemnou zábavu a divadelním ochotníkům Polradic. Zvonte vás. Thank you.
něco, co by hodně jasně ukázalo lidem, jakou mají pokrokovou obecní radu. Úplně souhlasím, pane starosto, pokroku se musí pomáhat. Je to prosím hlavní úkol nás všech lidí. Pokrokový. Správně, Kulišku. A máte nějaký šikovný nápad? Nápad? Já? Nedávno jsem myslel na jistou věc. Hřbitov přece náleží obci, že ano? No je to veřejný majetek. No, všem, to je to jediný zvonokovský majetek, na kterém ještě není vepsáno naše republikánské heslo. Volnost, rovnost, bratrství. S tím bude lépe nehýbat, Kulišku. Nebo štíci, to je minulost. Chci od vás nějaký nápad, který by hleděl do budoucnosti. Tak to se tedy, pane starosto, s dovolením vracím ke svému návrhu, aby se zřídila obecní knihovna. A už jsem vám jednou řekl, abyste s tímhle nestráceli čas. Co pak si myslíte, že budou naši občané ty vaše knihy číst? Úplně jim stačí noviny. Já osobně taky nic jiného nečtu. Knihovnu puste z hlavy. Potřebujeme něco, co by mělo větší efekt a bylo v souladu s dobou. No, opravdu jste nepřišel na nic kloudnějšího. Ale vy, pane starosto, tak se mi zdá, no, že je, si... Já bych snad jeden nápad měl, už dlouho mi leží v hlavě. No, výborně, bravo! Nebylo by ode mne příliš všetečné, kdybych se zeptal, co by to jaké mělo být? No, chtěl by dát na obecní útraty něco postavit. Víte, takovou stavbu století, něco, co by, či by se posílila mravnost a prohloubila hygiena v našem krásném městečku. No, tak už vám to došlo. Ukažte, že máte bystrou myslí, pane obecní tajemníku. Hádejte trošku, no. Veřejné lázně? Samá voda. Prádelu? Klima. Nebo snad dokonce špitál? Ale my jsme na to vzali peníze, pane starosto. Nápad je to skvělý, humán, jen co je pravda, ale co na to řekne pan notář Sakupa a co lékárník Fampule? Obávám se, že něco pana velkoryseho by určitě nepochopil a obecní radě by to taky neprošlo. Chci dát postavit pisoár. Pisoár? No, veřejný záchody, hajzlík, no, tak co tomu říkáte, no. Nápad je to skvělý, v skutku republikánský, v naprostém souladu s vůbčími myšlenkami naší strany. A co myslíte, že je tomu říkou lékárník Sakumpak a Fanfule a no zkrátka celá ta opoziční banda, ti budou namídlení. To rozhodně, ve volbách jim to napřeme. Jo, a co teprve, pan Hronec nebo baronka zkratí hájí. Mě kuknou steky. Bude to skvělé. Demokratické vítězství. Na tak originální myšlenku, pane starosto, jestli dovolíte, nemohl přijít nikdo jiný než vy. Jste, neváhám to říct, genius. Díky, Kulišku. Ale to není vše. Postavit záchody je myšlenka opravdu skvělá a geniální, jak jste řekl, ale z hlediska strategie naší strany je neméně důležité, kde toto obecně prospěšné zařízení bude stát. Máte nějaký nápad? Se zeptat, kde byste jej postavil vy? No, já? Tam. Tam? Ovšem. Záchode? Kde jinde by se lépe vyjímal. To je pravda, pane starosto, ale tak blízko u kostela nemyslíte, že farář ale se jenom... Ale pane Kulíšku, no i vy snad začínáte mít strach z paráze? Strach, pane starosto, řekl jsem to pouze jako věcnou poznámku. A správně, Kulíšku, za pokrok se musí bojovat. Bude to těžký zápas, ale my v něm zvítězíme. Protože na naší straně je lid. Myslíte? No, ovšem, hned vás o tom přesvědčím. Pojď se víc, kupaní. Ukaž nám, co uděláš, když jdeš takhle po ulici, k
chce si ty čůra. No tak, nestýce a předbyt na to. No. Pane starosto, s dovolením, vy se opravdu domníváte, že obecní blázen je víc. Volební právo má, pokud vím, že on má vždycky hlasoval pro nás. Je to blázen. A stačí Rýmsku, stačí. Tak, a teď si představ, jdeš tak po ulici, chce se ti čůrat, jenže tamhle, co si pan učitel odložil ptáka, stojí obecní záchod. Měl bys radost být, byl bys rád, že můžeš vykonat potřebu jako kulturní člověk a že nebudeš budit veřejné pohoršení, že? No. Tak, a teď nám předveď, jak by se zachoval v téhle nové situaci. No tak, no když uděláš, o co tě žádá pan starosta, dostaneš 10 sů. No počkej, Rýmsku, záchodek je tam. Rýmsku! Blázené! Pane učiteli, vy jste měl pravdu. Bláznama se ho politika dělat nedá. Že jste zavítal mezi nás a pozdvihl tak svou účastí význam této slavnostní události. Vaše rodná obec Zvonokosy vám to nikdy nezapomene. Thank you.
starostu i vás ostatní. Dokonáno je to slavné dílo. Symbol dneška, zítku poselství. Ať je vám jen útulno a milo. Volnost, rovnost, bratrství, vivát! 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 Nužek potro, přišla chvíle pravá, čeká stánek lidu nejbližší. A já to teď jméno dávám, Pěšníkovou zátiší. Úctivá a zdvořilá poklona, paní baronko, servus, pane notáři. Promiňte, prosím, ale nepodařilo se mi dříve nenápadně vychlouct. Jaké to bylo, pane lékárníku? Z vašeho výrazu soudím, že ta jejich slavnost skončila fiaskem. Právě naopak, paní baronko, lidé byli tak veselí. Tak proč brečíte, člověče? A já za to prosím nemůžu. Když se lidé radují, vždycky mě to dohádí k pláči. Další hlupák. Vám se snad zdá, že se jim ta podvratná akce vydařila? Bohužel, paní baronko, protestoval jsem proti postavení zákonu v obecní radě. Udělal jsem vše, co je v lidských silách. Ale tak se mi zdá, že jsme tuhle válku prohráli. Nesmysl. Prohráli jsme bitvu. Válka teprve začíná. A co budeme dělat, madam? Jsme časové tísně a starca Pěšíka. Prosím, proti nám má náramný trum. Má zátiš. Neklesejte na myslí, pánové. Volby jsou až na podzim. A teď máme teprve duben. Pízo. Baronka Adeleda z Kratihájů není jen tak někdo. Moje slovo ještě leckde platí. Tak na to, pánové, aby se ten starostu trum změnil v plonkovou sedu. Není totiž vyloučeno, že dovole se tam hra bude hrát v úplně jiných barvách. Hmm.
Čupravá. Pěkně vítám, slečno Čupíková. Čím vám mohu posloužit? No, všimla jsem si, že máte na spoustu mužských v našem městečku jistý velik. Přišla jsem vám tedy hledat oporu. Oporu? Vy, slečno? A v čem? Ten záchodek se musí zbourat. Zbourat? Proč? Mně nepřekáží. A co ten zápach, paní? Vy ho necítíte. No u mě ne. A i kdyby, našemu obchodu záchodek velice prospívá. Mužti si mají kam odskočit. No, tak to mi tedy potom dovolte, abych vám řekla, že nemáte dobrý čich. Ani sluch, slečno. A tak mi nevadí, když mě některé závistivé ženské pomlouvají. Nevadí vám ani, co se děje v uličce. No, pokud vím, neděje se tam nic neslušného. Mužtí tam chodí dělat, však vy víte, co? A co je na tom špatného, někdy to přece dělat musí. Mám okna přímo do uličky a někteří protivové mi tam ukazují hnusné věci. Ale slečno, nepřehádejte. No, já vím, že někoho takové věci nelekají. Naopak, čím víc jich vidí, tím je šťastnější, že? No, zatímco vy se na ty ohavnosti díváte, sotva jen příležitostně, že, slečno? Dovolte, já jsem poctivá žena. No a kdo vám tvrdí opak? Taková, která se válí se dvěma, se klidně tak dokáže pelešit z deseti. To vám říkám rovnou do očí. Tak, milá slečno, abyste se mohla s někým pelešit, to musíte napřed někoho mít. A vůbec vy mluvíte o věcech, které neznáte. A vůbec mě to nemrzí, zvláště když vidím, do jaké propasti vede taková zkaženost. No, věřím vám, že se bez toho obejdete, ale nemáte z toho ani pěknou pleť a už vůbec ne. Nepotřebuji dobrou náladu, zvláště když mluvím s lidmi, kteří jsou veřejnou hanbou. Já, paní, já vím všechno. Mám dobrý zrak. Vím přesně, kdo tam vychází a vchází a kterou hodinu. A z fleku bych vám mohla vypočítat všechny ty, které nasazují svým mužským parohy. A taky neunikne, když někdo někoho někam schovává. Jo, tak. Vy máte snad na mysli tady pana oficiála Pořízka? No tak, Lorenci, buďte tak hodný a pojďte sem. Tady slečna má dojem, že vás tam všichni schovává. Dojem? Co vás to napadá, slečno? Já jsem přítel Čupru a já jim tady občas vypomáhám. No, tak to by mě tedy opravdu zajímalo, co tomu říká pan Čup. Opravdu? Ferdo! Ferdo! Prosím tě, pojď sem. Tady slečna Čupíková se tě chce na něco zeptat. Kdo? Slečna Eulálie. To ona pořád roztrušuje, že prý tě patrně podvádím. A to tady s panem Lorencem. To proto, že jste pořád spolu. Zkrátka podle ní jsem ti, Ferdo, nasadila parohu. Co se pletete do cizích věcí, vyštěnice? No tohle! Vy jste straně hledat toho, co se děje pod vašimi sukněmi. Tak já jsem mu chtěla pomoci a on mi tady ještě nadává. Ale až se pan farář dozví, co se tady děje, tak... No ven, smyslte mě z očí, ať už vás tady nevidím. No považte se mě dotknout, vy pijané. Vy paroháči! Dotknout! Leda placké! Ty stará čarodějnice! Zmizně zluči nebo za sebe, Nerud! To bych neřekl, Ferdo. Jakou máš sílu? Ale se mi vyndal perka. Čubaj z něco. Jsi zkrátka dovedeš své ženy zastat jen, co je pravda. Eulálie je vlastně chuděra. Chybí jí to. A právě proto je taková, je to taky tak tvoje chyba, že u mě ženské šíří takové hrozné klepy, si pořád dohromady tady s panem Lorencem. A víš přece, jak jsou na mě ty ženské zory. No, Lorenc se bude chodit tak často, jak já budu chtít mordie. No nechám si ve vlastním baráku poroučet do cizích lidí, kdo tady bude nebo nebude. Ty!
na to, příteli? No tak víš, Ferdo, mohli bychom se teď například na chvíli scházet v hospodě u Macarátu. Já tam ostatně teď bydlím, tak bych to měl blíž. V hospodě? To tak! Ferda by se mi vracel domů unavený a já bych si ho vůbec neužila. Tak snad, abych si tak doopravdy našla milence. Milence, ty. No, koukni na ní, Lorenz, no, je to pěkná lidská. No, je. Člověk by řekl, že nemůže být nic lepšího, než takhle si s ní dávat do nosu. No, ale ve skutečnosti je to hotově rambou. Kdyby se ti podařilo aspoň trošičku ji rozehřát, dobře bych ji za to zaplatil. Ale Ferdo, mlčíš přece. No, nerozpíchej se, myslím to vážně. Já teď musím do hospody, do města, no. Tak ukážeš si větší čilu než já. Už dlouho jsem se tak dobře nepobavil. My taky nemůžu. Tedy vidíte něco špatného ve stavení, ve kterém mají být ukájeny. Ale někteří mužky u toho záchodku ukazují úplně všechno. Chápu, milá sečno, že pro vás bylo šokující. Jestli jste snad náhodou něco takového zahledla. Ale to víte, žijeme mezi venkovaný. A žádný z nich to určitě nemyslel tak zle. A co se dívenek z naší družiny týče, pokud vím, zásadně chodí s očima cudně sklopenýma. Prosím vás, nebuďte naivní. Dívenky z naší družiny mají oči tak bystré, že byste se divil. Nic jim neujde, to mi věřte. No, snad to nebude tak dobré. Ještě horší, než si vůbec dokážete představit. Jejich nevinnost je pálí.
ani si netroufám říct kde. A znám nejednu, která by jí prodala velmi lacino. Promiňte, slečno, ale v tomhle s vámi nemohu souhlasit. Osobně si myslím, že naše pobožné dívky nemají zatím dostatek zkušeností. Ale i kdyby tomu tak bylo, milá slečno, svátosti manželskou dalo by se zlo proměnit v dobro. Poslání žen tady na zemi je přece mateřství. No, tak to je mi tedy pěkná věc. Tak, no vy tedy, pane faráři, podporujete takové bochmatiky? Bochmatiky? Jaké pak bochmatiky? U všech kozlů, slečno, já přece nepodporuji vůbec nic. Ale o tom vám, ličnáku, tady nebo vykládám. Vaši rodiče by mě vyčetli, že vás kazí.
Vyprávěj, jak to tenkrát bylo, když jste s Elegardem. Úžas. Vždyť už to znáte z paměti. To nevadí. My tě strašně rádi posloucháme. Vykládej, tu se nemůžeme dočkat. Dobrá. Zaplatí některý z vás skleničku. Já, pane Hostinský. Ano, slyším, už běžím. Co to bude sportovce? Jednu skleničku, taky projev žena. Vaříš ani čubrněli, co? Úplně se mě tenkrát ohromil. Zrovna se chystal ostrej stát. Najednou koukám v sousední dráze. Sám mistr světa Elegard. Starter to odprásknul, tak to šlo. Co dnes slyším řecký vůz už? Co vám mám říct? Málem jsem stopnul. Svou šanci však nedal jsem si říct. A víte, co mi pak řekl Elegard? Když ho sundali z kola? Měl jsem to dělat, abyste mě nevzeděl. Přál bych vám, líčáci, abyste něco takového zažili alespoň jednou v životě. Tak bych vám. Vínařský obzor, pane starosto, čerstvý vítis. Aha, pane učiteli, jeden i pro vás. Obecné prospěšnosti našeho sociálního zařízení, nebo tady veřejný záchodek, triumf demokracie. No, každý veřejný. To prosím, pane starosto, to jsem psal já. Na tvé zdraví, Bartoloměj. Tak co, děti to tam druhů? Jasně, Bartoloměj, říká nám tady na donaci. Pane starosto, musím vám oznámit, že kvůli tomuhle vašemu záchodku se dějí přestupky proti mravopočestnosti. A jak? Kdybyste dovolil, to bych vám raději řekla mezi čtyřma oči. Ale jen přijde vlastně, že to váženými občany, jako jsou tady pánové a pan učitel Kulíšek, nemám žádná tajemství. Někteří muži to tady ukazují. Promiňte, slečno, ale já vám asi dost dobře nerozumím, cože vám to vlastně ukazují? No zkrátka, celý ten svůj král. Dělají to schválně, aby mě rozčílili. A můžete někoho jmenu? Ano, například tyhle uličníky. Jsou to dalmožnouti a patří do žaláře. No tak to je budu muset přísně pokárat. Pokárat? Zavřít byste je měl. Šakoli by je ty louky přešli. Aby bylo jasno, občanko Čubíková, to, co tu říkáte, je vážné obvinění. Jistě pro ně máte nějaké důkazy, protože jinak... Jinak co? Jinak by se to dalo kvalifikovat jako utrhání na cti. A tihle mládenci by vás mohli žalovat. Správně, pane učiteli, a to taky uděláme. No, ale všichni je přitom vidí, no denně. No tak, takže máte svědky a jména, Kulíšku, pamatujte si je, zavoláme si je pozítří k soudu. A k soudu mi nikdo svědčit nepůjde, dělají ty darebnosti schválně a mají z toho legraci. No tak v tom případě je mi líto, slečno Čubíková, ale něco vám poradím. Zastavte se cestou nad Četnické stranicí a nahlaste všechno strážmistru Zejezovovi a ten vám řekne, jestli by zde nemohl zřídit dozor. Dozor? Odstranit ten záchodek by bylo třeba. Slyšte o sobě. Ale to také není nemožné. Sbírejte podpisy a pokud jich seženete většinu, obec se podrobí jejich vůli. Bohem, slečno Čubíková, můžete se na mě kdykoliv povrátit. Šabla jsem svý přejde, kriminálníci. Já si to s vámi ještě vyřídím. Pane, stych! Řad nastoupit. Poctě. Poctě zbraň. Co jen za? Smradoši! Zaň!
všech, tak do růženky bych to byla nikdy neřekla. Byla jiná výchova. Svatá pravda, paní Cifrplátová, jenže i muži byli tenkrát jiní. Já byla holka jako květ, celá ulice se za mnou ohlížela, to mohu dneska klidně říct, ale neslušně se ke mně nezachoval nikdo. Ke mně taky ne. Ale když jim žena něco takového dovolí, znamená to, že to sama chtěla. Já jste řekla velkou pravdu, paní Cifrplátová, velkou. Jsou to prostě fášnice. Ano, a některé to nechají dojít tak daleko prostě ze zvědavosti. A přitom, škoda, tolik se toho o tom napovídá. Ale když to potom člověk vidí zblízka, dá mi to hrozné zklamání. Já nevím, jak vy, dámy, ale já jsem na tom nikdy neviděla nic tak extra. No kdyby nešlo o to, popřát mužskému trochu toho požitku, splnit křesťanskou půdnost. No. Vždyť je to robota. To jo. Do toho nikdy nebyl tak moc hrl. Když o tom tak mluvíme, dámy, už se ví, kdo to uděláte, baráčkovi ho. Jaký standa? Standa. Jeho táta má víc jich ohradný. Botička? Ale ten je přece na vojně. Ale v dubnu měl dovolenku, zrovna když se odhaloval ten záchodek. No tak záchodek, duben, je ten červen. To máte akorát. No, vidíte to. Tak je to přece jenom pravda. Taková hrůza, hotová Sodoma, Gomora. Slečno, co je vám? Jste taková bledá? Odstup, satane! Chtěla jsem vám pomoct. Styď se, hříšnice. Když už chodíš s takovým znamením hanby, tak s ním aspoň nelez mezi lidi. To je pravda, to je pravda. Taková mravní zkáza. To ví Bůh, jak to teď dopadne s ostatními dívkami z naší družiny. Ale za to může ten záchodem vyvarovala všechny. I pana Hráře Cáhla. Já si miju. Je to zkaženost. Vystavuje se tady, jako by se nám posmívala. A to si my poctivé ženy nenecháme líbit. Zahřeje, uvidíš. No tak už přestaň. I Megery za tolik pláče nestojí. Uvidíš, všechno dobře dopadne. Standa se ti vrátí. Ožení se s tebou. No tak, tak už přestaň. Myslíš, že písnička pomůže? Tak zkusím. Marné vítězku, buď ty seš tak špatnej muzikant, anebo já tak špatnej and
vodopád slz a spláchne to Macarátovu hospodu i s náměstím. Souhlasím, paní baronko, ale zarmucuje mne, že se to stalo bez svátosti manželství. Už se ví, který činný mládenec byl tak nešikovný? A nechvaste se tak upejpavě, pane faráři. Standa botička, paní baronko, ale je teď momentálně na vojně. Botička? Snad si ten vojáček nemyslí, že se k dívkám z mariánské družiny bude chovat jako ženám na dobitém území. Ach, abych nezapomněla, pane faráře, za týden máme posvícení. Máte už připraveno kázání? Jenom koncept zatím. No, tak do něho nezapomeňte zakomorovat pasáž o tom hromském záchodku. A bez připraveno. Ale původně jsem neměl v úmyslu. Zámek a fara šlechta a církev musí kráčet ruku v ruce, pane faráři. Tak co tedy mám vlastně kázat? Pro? A nebo proti? Proti, to se rozumí, že proti. A dbejte, aby přitom nezůstalo ani jedno oko suché. Bohem, příteli. Pánové notář, sakrupat a lékárník pánkule, paní baronko. Konečně, ať vejdou. No, konečně vyjdete, pánové, válka začíná. A náš milý přítel Sáva nám o posvícení zatroubí k útoku. Oh. No, Lízo, vlajku!
Ještě jednou! Čuchni si smrdí, Kachové. Uklidni se, Bojáku. Víš, já jsem chtěl uběhat lávinku, abychom si spolu mohli připít. No, to je jiná. Jak mi ho? Evženovi lávičku Božole. A mně skletičku. Kámo, pane lékař, to se rozumí. Jaké je skore, pane lékárníku? No, no. 241. Po 257, pane notáři, chtěl jsem říct, pane předsedo poroty, pro pana Zvonimíra Putru, prosím. Bravo, pane, bravo! Přijde, Karlo, přijde, podívej, co to stojí na noha, hoj, bum. Jsou to šamarní, jo, to když ještě soupeří o starý Gugan, musím se přiznat, že na toho už se nepamatuji, ale slyšel jsem, že drží rekord. No to bych řekl. A jak? V roce 1887 vypil ve čtyřech těch rovný 321 skleníc. No uzmějte, že Gugan tam byl forma. A nevzpomenete si, kdy umřel? Možná, že vyšlo uplacírovat nějaký článeček v novinách? Jo, 1901. Měl mu 44 a měl tak parádní cirhózu, že když vykolil z vlajku a měl se uklonit, tak mu praskla játra. Vidím, dobře, to je přece Standa Božička. Tak tě tady vítám, Stando, ty jsi teda přijel. No jo, přijel. Řekl jsem si, že letos bude španělský posvícení. No. Za takovýho počasí. A máš radost, co? A to víš, že mám. A žízeň mám, že bych se na někoho houpat. Tam si, tam to jako obyčejně. Dobře, hned ti to přines. No, hlavně, že máš radost, Standovi. Růženka si nezaslouží, aby jsi byl na ní ošklivý. Servus, Stando. Tak jsem slyšel, že jsi kakraholský střelec. Nebo se teď v tom smyslu něco povídá. Povídá? A co pak je vžene? O růžence, od té Baráčkovic. O růžence. A co pořád máte všichni? No my nic, chlapče. Ale ty primáš prsty v tom, že jí narostlo příšku. Nebo jsou to jenom pletky? Těch suver. O servus. Tebe to sebralo. Tak, mladej postička. No to je dobře, že jsi přijel. Tak ty se nám chceš oděnit. Dobře děláš. Budeš zdravé dítě a v dětech je naše budoucnost. Já ještě nevím, pane starosto. Je toho na mě najednou trochu moc. Ale, on neví, když jsem mluvil svojí matku. Nic by proti tomu neměla. Říkala, že by si růže tam mohla nastěhovat mámotku, mohla být, když bys přišel s vojní. Co tomu říká táta? No byl docela svolný, aby se soženil. Dál starý baráček růžence v jeden tu vinnicí na Slunečí. No, co tomu říkají Baráčkovi? Jste neslyšeli nic? Pan Baráček byl nedávno u mě v kanceláři. Byli na podrobnosti převodu. Dostal ho za mnou pan farář. To víš, přece se dalo připočít s Pánem Bohem kvůli kousku vinnice. Lidičky. Mně z toho jde hlava kolem. No když se to vezme kolem a kolem, udělá se to nakonec šikovně. Teď když je Růženka v tom, staré Baráček musí pustit chlup. A ta jeho vinice je na slunečné straně. No tak ještě jednou tě vítám, jenom radnice. A když jsi potřeboval, víš na koho se můžeš obrátit. Svatbu bych doporučoval na radenici. No, s tím pan farář rozhodně souhlasit nebude a paní radenka. Pánové, v takovéhle situaci, jako je tato nepolitika stranou, raději se napijeme na to Standovo rozhodnutí a první rudu platím já. Prosím, pozor, 263 u 262. Králem trojku. No. Pro 1923. Jo. Vstávám, že nám znají. Jo. Vrnaču. Ať je král.
Thank you.
druhá světová válka. Ano, paní baronko. Dějí se hrozné věci, paní baronko. Opravdu hrozné. Drzost těch opilých vagánů nezná, prosím, meří. Kdybyste slyšela, paní baronko, co volali? Co volali? Ať jde do háně. Ta bába zkratí háně. A potom váš vznešený přídomek zkrátili na chrátí bálo. A co znamenalo to zvonění? Ferda, Čupan a kostelník Mikuláš se poprali na mši, přímo v kostele. Ano, no, v kostele, to si vybrali hodné místo, jen co je pravda. Čupr se totiž sadil, že zatrhne panu faráři kázání proti zákonu. A kostelník o něj převazil slavnostní hlapatu. Ano, paní kapelko. Kvůli tomu začali zvánit na poplach? To až potom, když se do toho zamíchali ostatní. No, byla to hrozná mela. A byl někdo zraněn? Zajisté, paní baronko. Skoro každý si z toho odnesl nějaký ten šrám. Ale nejhůř. Nejhůř na tom byl kostelník. Ten pacholek Čupr ho kopl přímo mezi nohy. Hrozné. Domů ho museli odnést. A paní kostelníková mu na to teď přikládá obklady. Požádá pana arcibiskupa, aby mu byl udělen nějaký řád. Třeba zastatečnost? Promiňte, paní baronko, ale obávám se, že to nebude možné. Řád zastatečnost, to je vojenské vyznamenání. A kostelník je civilista, pokud vím. Už vás někdy kopli mezi nohy, pane kostelník? Nikoliv, paní baronko, naštěstí. Ale to ještě není vše. Musím vám s politováním oznámit, že ti výtržníci rozbili sochu svatého Rochu. Rocha. Ano, prosím, kterou vaši vznešení předkové věnovali zdejší farnosti, aby je chránila proti moru. Je, prosím, na cípr capr. Socha svatého Rocha, patří na zmorokos na cípr capr, no to je skandál. A zrovna v té chvíli se probudil hřej pivo a když viděl, jak se socha kancí, spanikařil a začal vyzvánět na poplach. Bývalá baronko Kratihájová. Kdo je ten hnusný tajtrný? Cože? Jak se považujete urážet člena učitelského sboru? Tak, vy jste učitel? Nejpotřebnější z nich lokalů toho vy odslušnosti daleko víc, než mi vy. Ty ho, vyhoď ho. Vaše špinavé reakcionářské poznámky, občanko, mi nedostříknou ani pokotníky. Bývaly doby, kdybyste si odpíkala pod gilotinou. Bývaly doby, kdy lidé mého společenského postavení nechávali do distance nejprve zmrzkat a potom potupně pověsit. Řekla jsem vyhodit. Přišel jsem za vámi jako nepřítel, ale čestný. Dobrá, odcházím. Tohle to je vaše. A zítra si laskavě přečtěte vinařskou hlásnici. A teď mě vyhoď. A podobně, pane učiteli, vy máme také svoje noviny. Pane učiteli, co je to studu? Neodvožoval jsem se vám to říct, paní baronko, ale oni do toho sudu... Ano, prosím. Co je to? Na chcali. To je přece... Pánové, pokusíme se, paní baronko. Stala se hrozná věc, paní baronko. Bůh to viděl. A já doufám, že na ně za to sešle mor, nebo aspoň perenosporu na ty jejich vinice. No vím, a už jsem se rozhodla, pane faráři. Navštívím jeho eminenci arcibiskupa a s jeho pomocí vezmu záležitosti vaší rozvrácené farnosti do svých rukou. Je
Ježíši Kriste. Svobodu vyznání. Nachmelený kostelník se zběsile vrhá na pokojného občana. To je každé. Hanebné intriky baronky zkratí hájů. No to je král. No, promiňte, pane učiteli, ale tady v tradičních hlasech z Božolé je to úplně naopak. Hnusný čin opilce podplaceného sektářskou obecní radou. Ničem vás neuctil svatyni a drzí pak pomateného učitele do šlechtického sídla. Drzí pád pomateného, to je teda vrchol, pánové. Ještě se uvidí, kdo z koho odchází tvořit. Já vám řeknu, pánové, kdyby se měl člověk spolehat na noviny, tak už se vůbec ničem nevyzná. Už jste to slyšeli, milé dámy. Chudák pan kostelník prý dostal hroznou ránu na velmi bolestivém místě. Slyšeli, paní Mrňouchová, slyšeli. A přímo z první ruky paní kostelníková má velké starosti. Opravdu? A co pan kostelník, jak se mu daří? Ani se neptejte, má je prý obě celé modré. Spravedlivé nebe, co mi to nepovídáte? Lidé jsou přece jenom surovci. A hrozně opuchlé, takhle. Takhle říkáte, to je těsné. To si pořád nevidně ležet. A to musí mít položené ve vatě. Aby se zabránilo každému otřesu, samé mazání a okrady. No chudák paní kostelníková neví, kde je hlava stojí. Dobře, dámy, co si tady povídáte? Jak se je má také? A kolem dokola, milé dámy, se mu už začíná loupat kůže. Vojáci, ty nás určitě poslala ta bába z Hradiháje. Jarmilo, za to kuchyní do garáže. Jarmilo! Kapitáne, žádný průchod vojska naším městečkem mi nebyl hlášen. My tady neprocházíme. Jsme tady od toho, abychom vás chránili. Chránili? A před čím, prosím vás? Před anarchii. Dostal jsem rozkaz obnovit bez horokosek mír a požárek. Vojáci, pozor! Pro vás jsem se původně měla jmenovat.
děvčata, snad by to šlo po dobré. Cože? Ty mlčtě jen. Ahoj! Ahoj! Že se budeš válet s námi oběma najednou, co? Tak na to zapomeň! Stalo se mi něco? Je mrtvý.
starostom. No což, vždyť to byl jen blázen. To si zodpovíte, kapitán. Pojišťu vás, pane starosto, že viník bude přísně potrestán. Ustavíme komisi. Hej, seberte své muže a okamžitě opuste město. Ale já mám své rozkazy. Na mou odpovědnost. Daj na to vy. Ať vypadnou, nebo je milé dcerka sami. Dělejte, nebo se něco přihodí. Rozkaz, pane starosto. Bojáci, pozor. Pravo bok. Pokorím. Pod. Tak. A teď je na řadě Eulálie. Já? No proč já? No co pak jsem tady střílela já? No řekněte, lidičky. Pane učiteli, pane notáři. Já přece za nic nemůžu.